vítejte u našeho dalšího videa. My jsme dneska s Verčou v Národním parku Waterton v Jižní Albertě. Tohle je náš 9. národní park, který v Kanadě navštěvujeme. A naše první zastávka teďka, přímo tady při příjezdu do parku, je takový okruh, kde by údajně měli být bizoni. Tak vzhůru na bizonky, Veru. Dobré ráno, vyrážíme na bizony. Baby, you know it's all wrong. No a když se řeknou kanadský národní parky, tak vás samozřejmě napadne Banff, Jasper, Yoho, možná Kootenays, ale rozhodně asi neznáte Waterton. Ten se právě nachází tady v Jižní Albertě. Je to 4 hodiny od Canmore, kde my bydlíme, a tohle je náš 9. národní park, který jsme v Kanadě navštívili. My se tady s Verčou teďka budeme trávit 3 dny. Zároveň tohle je nejvíc větrný místo úplně v celé Kanadě a je fakt, že dneska jsme to opravdu tak zažili, protože ten vítr tady je úplně šílený. Každopádně naše zastávka teďka po bizonech je Red Rock Canyon, což je kanion, který je z červeného kamene. Hodně jsme to viděli na fotkách, tak se na to jdeme podívat. A právě tady je takováhle stezka přímo kolem toho kanionu a ten se nachází přímo takhle tady dole pod náma. Tak v roce 2017 tady byl úplně ohromný požár úplně v celém národním parku Waterton, který se vymknul kontrole. A je to i jeden z důvodů, proč třeba dneska v našem kempu, ve kterém budeme na další 2 noci, nebudou ani žádný skruže, kde se může dělat ohniště, protože od té doby, co to tady vyhořelo, tak tady se nesmí dělat absolutně žádný ohně. No a nám s Verčou tímhle výletem začíná naše léto v Kanadě. I přesto, že tamhle na horách sněží a prší, tak tady dole v údolí je naštěstí docela teplo. Takže jsem za to moc rád. My plánujeme s Verčou ještě jednu cestu na jednu destinaci a ta destinace se nachází hodinu právě tady odtud, je to ale na druhé straně. A na druhé straně je myšleno tím, že tady vlastně hnedka za horama je kanadsko-americká hranice. My za 3 týdny s Verčou pojedeme naší dodávkou do americké Montany, kde budeme poznávat národní park Glacier, ale do té doby chceme právě ještě tady prozkoumat Waterton z téhle kanadské strany. Jsem moc rád, že jsme se sem podívali, protože je to hodně z ruky pro nás a už dlouho jsme o tom mluvili, že se sem podíváme, tak jsem rád, že jsme konečně na nějakém novém místě. No, tady takhle na té barvě kamene můžete vidět, proč se tomu říká červený kanion. Je to moc hezký tady, ten kontrast červený s tou zelenou a tamhle nahoře ten sníh. No, my už jsme s Verčou dorazili do našeho kempu, teďka akorát čekáme, až se přežene déšť a bouřka. A já to dělám v oběd a potom se půjdeme podívat asi do Watertonu, do toho městečka, protože jsme tady v tom kempu, který se nazývá Townside Campground. A město, ona to je taková vesnice, kde žije jenom 40 stálých obyvatel. Ale je to tady odsud asi jenom 10 minut pěšky, takže se potom pojďme projít. Já, abych se přiznal, tak já už ani nevím, kde co máme, protože jsem tady nevařil ani nepamatuju. Každopádně, tohle je naše první kempovačka po zimě v tomhle autě zase zpátky, tak jsem moc rád, že už zase ten čas nastal, protože jsem se na to strašně moc těšil. No a my s Verčou tady máme normálně takhle plynovou bombu v autě, to si zapnu, pak tady takhle zapnu vařič. Aby to uříznou kousek střechu, ale jako je fakt, že my jakože celý jídla tady jako málo kdy vaříme, vej, takhle. No jakože když kempujeme, tak vaříme na ohni. máme a Ale na to, jsme potřebovali, tak jsme vařili něco, si myslím.
no každý den. Ale jako upřímně na to, na co my to používáme, na co my to potřebujeme, to úplně bohatě stačí takhle. Takový narychlo vaření dneska jenom. Ale, no, si myslím, máme hlavně plný teplý jídlo, že jo. A do toho všeho se přehnal déšť, takže se pak půjdeme projít. No vidíme, jestli nezačne nějaký další. Takže jako, se to tady míchá. To teda. Říká se, že abyste měli svoji perfektní dodávku, tak musíte mít 3. Ta třetí nebo čtvrtá je zpravidla perfektní dodávka. My máme tuhle možná velikostně, prostorově a vůbec tou vestavbou asi lepší než tu, co jsme měli na Novém Zélandu. Každopádně si ale myslím, že když budeme někdy dělat třetí dodávku, tak budeme mít už vyvýšený strop, že se v ní normálně budeme moct jako prostě naplno postavit. A zároveň už bych v ní chtěl mít i záchod. Nepotřeboval bych asi ani sprchu vevnitř, To ne, no. protože úplně v pohodě bych si vystačil s tou sprchou, kterou máme tady. Rozhodně. Ale asi jo, no. Asi bych si udělal vyšší a záchod. Jaro, v Kanadě. Léto v Kanadě, je červen. Léto. Jak vypadá léto v Kanadě? Léto v Čepice, Kanadě. rukavice. Taky zvládla i zimní kalhoty, takový ty sovšelkový. No a tady ve Watertonu v roce 1932 se to tady začalo všechno rozvíjet, protože v roce 1932 tady byl založený takzvaný International Peace Park, což vlastně je národní park Glacier, který je tady na druhé straně v Montáně. A zároveň vlastně tady Waterton National Park v Kanadě. A do tohohle Peace Parku se právě začínali dovážet turisti docela ve velkým, ty místa se začínaly proslavovat a zároveň potom během několika let z toho vzniklo to, co to je dneska. Je to velmi populární místo, zejména pro lidi, kteří se vydají na tu americkou stranu, tak lodí se můžou potom dostat právě i sem na tu kanadskou stranu. No a tady ve Watertonu, v tom malém městečku, tady je komunita pouze 40 lidí, kteří tady žijou údajně celoročně, ale jinak v zimě tady prakticky není vůbec nikdo, protože cesta sem se ani nevyhrnuje. Starají se o to jenom tady ty místní lidi a tenhle kemp, ve kterém jsme právě my, tak ten je sice celoroční, ale v zimě tady máte otevřenou pouze jenom malou část. No a my s Varčou pokračujeme tady tím trailem z našeho kempu, kolem místních domečků, do centra tady té malinký vesnice. Tady absolutně nechápu, proč to zavlažujou, ale budíš. A jdeme dál. No a tohle je hlavní ulice tady ve Watertonu, Veru. Krásný. Nikde nikdo. To je mazec. Vítejte v kanadském létě. Přímo tamhle takhle nahoře na kopci je nejznámější hotel, který se nazývá Prince of Wales a ten tady je otevřený od roku 1927. Ale do něj se půjdeme podívat nejspíš až zítra. Z téhle loděnice můžete skočit na lodičku, která vás vezme tady po jezeru až do Ameriky, a nebo můžete jet ještě trajektem na Crypt Landing, což je zastávka tady na druhé straně jezera a tam odtud potom jdete na velmi známý hike, který se nazývá Crypt Lake. Ale ten je pro nás bohužel tady v tu dobu ještě trochu nedostupný. Je furt trošku brzo na to, abychom tady prozkoumali ty vysokohorské průsmyky, takže si dáme jenom takový kratší denní stezky. Tak co, Veru? Hezký to tady je. Je to tady pěkný, že? No, to jsme museli prostě oblíknout, no, tam se nedá nic dělat. Počasí neovlivní. No a právě tady na tom místě v roce 1927 se dohodli Kanaďani a Američani, kteří se vlastně dohodli na tom, že tady právě vlevo se budou starat o Národní park Waterton, tady na té kanadské straně, a tady pak takhle napravo se budou starat o Národní park Glacier v Montaně. A do tohohle Národního parku v Americe s Verčou vyrážíme za 3 týdny. A jedeme tam naším autem. To je dobrý, jsme to porovnáme. Takže teď jsme se vrátili z Ameriky a zase do ní pojedeme. Ale pohodlnou naší dodávkou. Dámy a pánové, dobré ráno a vítejte u pokračování našeho videa, který bych mohl úplně v pohodě nazvat Kam nás vítr odvane dneska, protože ten vítr tady je naprosto šílený. Absolutně se nedivím tomu,
že tohle je nejvíc windy place v celé Kanadě, protože včera večer normálně tady byl takový vítr, kdy jsme spali, že to cloumalo s celou dodávkou. Šílený, naprosto šílený. A je docela zima, tyjo. Jsou asi 3 stupně jenom, takže kanadský léto v plném proudu. No já teďka čekám na Verču, až se vrátí z koupelny a my se dneska pojedeme podívat na cestu, která se nazývá Akamino Parkway, což by měla být vysokohorská silnice nedaleko tady od kempu, a zároveň ta cesta vede na jezero, které se nazývá Cameron Lake. Je to údajně vysokohorský krásný jezero, ke kterému se dá takhle dojet autem, tak se tam pojedeme podívat. My jsme na dnešek původně plánovali nějaký hajky, ale jelikož je takovýhle vítr, tak asi úplně nechceme být někde na nějakých horách ve otevřeném prostoru, protože z toho máme docela strach. Takže počkáme na zítra, na náš 3. den, kdy už by konečně se to počasí mělo nějak uskromnit, mělo by být líp a mělo by být teplo, takže zítra si dáme rozhodně ten nejznámější jednodenní hike tady, který se nazývá Bear Hump, na ten se moc těším, ale dneska budeme zase prozkoumávat okolí. A přece jenom jeli jsme sem s tím, že jsme věděli, že to počasí tady bude asi docela šílený, takže na základě toho jsme se rozhodli, že prostě to dáme tak na pohodu, uvidíme, co uvidíme a nebudeme se prostě někam hnát. A my jsme s Verčou právě dorazili teďka po snídani na Cameron Lake, který je takhle tamhle vzadu na konci parkoviště, tak se tam jdeme podívat. Tak na žádný mega hajky to asi není, bohužel, viď? Padá nám tady sníh. Já jsem si vzala radši double bundu. Nedá se nic dělat, ne? Budeme muset to navštívit znova a jela bych sem třeba v srpnu, nebo prostě když už bude fakt léto. Všechno je v Kanadě potřeba navštěvovat v srpnu. No, je to... Podívejte takhle ještě toho sněhu tady všude, tyjo. Tady jako když foukne, tak je fakt ještě kosa teda. No my si teďka tady jdeme projít kolem tady toho jezera Cameron. Tady podél toho jednoho břehu je taková stezka, tak se tady projdeme a chceme aspoň zabít trošku nějak ten den, protože na ty vysokohorské hajky prostě se ještě chodit jako nedá. Tak já jsem teďka ještě narychlo běžel zpátky do auta, abych si vzal druhou bundu a druhý kalhoty. Jelikož den se neumí oblíkat, já už jsem si to vzala na sebe hned ráno. Jsem to ráno trochu podcenil, no. Tak říkal jsem si, tyjo, 3. června bude teplo, ukazovalo to nějakých 14 stupňů na dnešek, ale s tím větrem je asi tak 5 stupňů a tady prostě hodně fouká a zároveň, jak jsme strašně vysoko v nadmořské výšce, tak prostě tady ta zima doopravdy je. No, takže mám 2 kalhoty, 2 bundy a kanadský léto pokračuje. Bohužel se dneska nedostaneme asi na nějaký větší hike, no. No, to ne, no. Fouká, takže budeme dělat takovýhle malý procházky. Bohužel, no. Tohle je na hodinku teďko. Takže teď se jdeme podívat tady na druhý konec tady toho jezera, potom půjdeme zpátky a přejedeme zpátky do toho městečka ve Watertonu. A jak jsem vám ukazoval už včera na těch místech, kde byl ten požár v roce 2017, tak tady to bylo taky. A přitom tady jsme 15-20 km od toho městečka ve Watertonu. A my jsme s Verčou vlastně docela i věděli, že tenhle vejlet nám úplně asi nevyjde tak, jak jsme si představovali, protože jsme už sem jeli s tím, že jsme věděli, že tady ty první 2 dny nebude hezky, ale my jsme prostě chtěli vycestovat z Canmore, jet na nějaký nový místa a hlavně navštívit náš další národní park. A my jsme po cestě sem na Cameron Lake jeli přes tu Akamino Parkway a údajně tam můžete často vidět medvědy. My jsme teda koukali po cestě, neviděli jsme nic, ale viděli jsme medvědí bobky na cestě. Takže jako ty medvědi tady doopravdy jsou. Akorát zatím jsme neměli to štěstí, abychom na nějakýho narazili. No a my už se s Verčou blížíme tady na ten druhý konec toho jezera. Akorát to vypadá, že se nám začíná bohužel docela solidně kazit počasí. Začíná, věřte tomu nebo ne, a začíná nám sněžit. Ach jo. My
My jsme právě s Verčou dorazili tady těm informačním cedulím na druhé straně jezera a tady na těch cedulích je napsáno, že tady za ten bod už byste neměli chodit, je tady teda ještě trail, lidi tam chodí, ale je to hodně, nebo hodně se to nedoporučuje z toho důvodu, že tam je strašně moc grizzly medvědů, takže samozřejmě bear spray byste měli mít tady na Cameron Lake rozhodně u sebe. Tak Verča nám tady přímo v tom hotelu koupila kafe. Tak Veru, moc děkuju. A máme tady takovýhle výhled na jezero. Venku je úplně šílený vítr, ale úplně neskutečný. No a mimochodem, tady mezi 12. a 4. odpoledne si můžete dát dokonce i afternoon tea. My jsme si tady s Verčou dali takhle jenom kafe a čekáme. Může by to bylo dražší jak náš celý kemp tady za 2 noci. A my čekáme, co bude s tím počasím, no, protože ten vítr je jako naprosto šílený a teďka hlavně venku začalo ještě docela solidně pršet. No a my jsme si tady teďka s Verčou dali asi 2 hodiny takhle pauzu v naší dodávce, koukali jsme na Survivora, dojedli jsme ještě jídlo a teďka se jdeme podívat zpátky na Red Rock Canyon, na kterém jsme byli včera a jdeme se podívat, jestli tam nebudou nějaký medvědi po cestě nebo nějaký divoký zvířata. Protože se nic moc jiného dělat nedá, takže můžeme tak vzít auto a jen tak se projíždět v autě. A jako venku se úplně moc chodit nedá teďka, protože tam je prostě vítr, déšť, je to úplně šílený, tak snad zítra už se to zlepší. Tyjo. Zítra vám asi ukážeme, co zažít za 12 hodin ve Watertonu. Tak bohužel jsme s Verčou nenarazili na žádný medvědy, ale viděli jsme jednoho kojota, kterýho jsme si úplně poprvé dokázali vyfotit hezky. No, my teďka bohužel máme neustále Veru. Hodně deště a hodně větru. To je šílený, no. Prostě jdeme hrát asi hry do kempu. Neustále prší, takže jedeme zaparkovat do kempu, který je tady takhle za rohem. A jdu Verču porazit v nějakých kartách. Jo, jasně. A zůstali jsme tady v autě a začali jsme hrát Člověče nezlob se, protože venku prostě počasí je takový, jaký je. No, vidíme, zatím vyhrávám, ale nechejme se překvapit, kdo vyhraje. Tohle video musí být hrozně zajímavý pro ty lidi. Pojďte cestovat do Watertonu, neukážeme vám nic, ale... Chtěli vidět náš campervan, ne? Jo no, ale toho jsem myslel jiný video trochu. Tyjo, já už jsem si to opravdu myslel, že tenhle den nikdy nepřijde. Já už jsem nevěřil tomu, že ve Watertonu dokáže být vážně hezky. A půjdeme na hike. Máme naplánovaný Bears Hump dneska, což je asi na hodinu a půl. Je to nejpopulárnější hike v celém Watertonu, protože tam ze zhora je ten nejznámější viewpoint přes ten hotel Prince of Wales. Tak jsem na to moc zvědavý, protože jsme čekali na takovouhle možnost, abychom někam vyrazili strašně dlouho. Dáme si dneska jenom tohleto a pak vyrazíme pomalu domů, ale po cestě domů se ještě zastavíme na jednom místě. A představte si, jak strašně rádi jsme my, že přestalo pršet. To jsme takhle v dodávce, prostě do který nám neprší. Ale třeba tamhle takhle před námi je rodinka se 4 malýma dětma a jsou ve stanech. A teďka jim prostě 48 hodin prostě non-stop lilo a foukalo. Některý stany se tady úplně prolamovaly, jsem myslel, že odletějí normálně, tyjo. Jako fakt mazec. Jsem rád i za ně, že normálně přestalo pršet snad, tyjo. My se jdeme s Verčou ještě tady podívat jednou k jezeru, když takhle tady nefouká, je konečně o něco líp. Ale teďka jsme tady takhle přímo nad náma ve stromě našli sovu, což už je podruhý, co tady vidíme sovu. Podle mě je to ta samá, ale tahle je ta úplně nádherná. Udělalo se hezky, ale vítr, ten nekončí, ten tady je prostě úplně pořád. No a dneska úplně poprvé vidíme tamhle ty hory na druhé straně, které jsou v Americe. Jak to voda je nádherně čistá. Dobré ráno.
No a my s Verčou vyrážíme na Bear Hump, což je stezka, která má 2,5 km, je to nejpopulárnější stezka tady ve Watertonu. Údajně to vyleze prakticky každý. Jdeme se tam podívat. Hned tady takhle na začátku hajku nás přivítali tady ty horský kozy, ale my bychom rádi viděli něco jiného. Somebody to run from. Seek what you can't find. More than you did best could ignore. About a week, still. Už jsme skoro nahoře a jen tak pro zajímavost, minulý rok se tady ten trail musel trochu předělat, protože tady bylo hodně sněhu a laviny ho celý strhly, takže na jaře se zjistilo, že ten trail prostě je prakticky už celý zničený a neexistoval, takže právě teďka letos na jaře ho celý předělávali. For her, No, my jsme se dneska ještě vrátili tady takhle do hotelu, protože včera nám to tady nevyšlo. Podívejte na ten krásný výhled. Teď se tady fučí, ale nefučí tady jako včera. I přesto, že to tak možná nevypadá, ale jdeme se tady projít a jdeme se tady podívat, protože včera to absolutně nemělo žádnou cenu, když do toho ještě pršelo. Máme krásně už, jenom nám drobek fouká. A zrovna tady na ty vyhlídce nikdo není, máme ji celou pro sebe, to je úplně super. Teďka s Verčou byli takhle tamhle nahoře na té skále. Tohle je ten hotel Prince of Wales. A tohle je ten nejznámější výhled, který tady můžete mít na Waterton Lake. No, po tady těch nespevněných cestách jsme teďka s Verčou dorazili tady na tady to velmi známé místo, což je Heads Smashed in Buffalo Jump. Je to vlastně místo, kde před 7000 lety údajně tehdejší indiánský kmeny naháněli prostě 100 000 nebo tisíce bizonů, který tady takhle přímo ze skály, takhle přímo tady za náma, padali tady takhle dolů na tu pláň, kde na ně čekala druhá dávka lovců. A ty je pak už jenom dodělali tady prostě pod tím kopcem, pod tou skálou, když dopadli. No a zároveň tady byl údajně nějaký strašně známý lovec, na který ho spadnul ten bizon, rozbil mu hlavu a právě proto se to jmenuje Head Smashed In. Je to dokonce zapsaný na seznamu UNESCO, tak jako třeba Národní park Waterton, tak se tady jdeme projít a jdeme se na to podívat. A dokonce, jak můžete vidět tady takhle na cedulích, tak tady bývají medvědí, kojoti a dokonce i pumy. Zároveň tady takhle za náma teďka, kde tady na začátku toho trailu je i dokonce takový muzeum, kino, visitor center a za $15 si tam můžete zaplatit vstup. Nás to úplně zase nezajímá tolik, abychom platili dalších $15, takže tady jenom projdeme pod tou skálou, ze které ty bizoni padaly a pak pojedeme dál. Takhle přímo tady z té skály, takhle nad náma před x tisíci lety padaly tisíce a tisíce bizonů a tady právě dole takhle na téhle louce na ně čekali lovci, kteří je potom už jenom dozabili. Tohle je místo, který není jako zajímavý ničím. To není jako, že nějaká mega prostě věc, kterou byste asi měli v Kanadě navštívit. Protože tohle, věřím to, že spousta z vás ani nezná. Ale já jsem Veršu tak trošku donutil, protože jsem sem prostě zajel. A říkal jsem si, že jako kvůli tomuhle bychom sem asi jen tak jako nejeli. Ale jelikož jsme už byli tady nějakých 40 km od toho, tak jsem si říkal, že se sem prostě takhle tady zastavíme. No a taky zároveň tady je strašně hezky vidět, když se řekne Kanada, tak je tady něco, co si asi nepředstavíte. Protože Kanada opravdu vypadá i takhle.
Že jak můžete vidět, tak ne všude jsou jenom ohromný kanadský hory, Tyrkisový jezera a ledovce, po kterých my furt lezem a navštěvujeme, ale jsou tady prostě i takovýhle místa, což je docela velká část Kanady a tu možná nikdo z vás ani nezná. Přestože to tak asi nevypadá úplně, tak tady ty skály jsou na výšku vysoký 300 metrů. To znamená, že ty bizoni letěli docela z velké výšky. A zároveň tady byl odjakživa známý kmen Blackfoot, který se rozděloval ještě na 3 různé rodiny. A tenhle kmen měl vlastně jejich území právě tady v Jižní Albertě a to území potom pokračovalo až na hranice s další provincií kanadskou, což je Saskatchewan, a zároveň to pokračovalo dolů až dokonce do Montany. Takže my až pojedeme za 3 týdny do Montany, do Národního parku Glacier, tak to je všechno území, které patřilo tady té rodině. No a tady, takhle uprostřed louky v Jižní Albertě končí náš vejlet s Verčou. Ve Watertonu nám toho bohužel to moc nevyšlo kvůli počasí, nedá se nic dělat, někdy v budoucnu se sem třeba vrátíme. Ale co já si budu pamatovat na do smrti, je ten vítr. Víš, Věru, to je šílený, tady fouká prostě úplně všude. Každopádně já doufám, že se vám tohle video líbilo a do příštího videa zatím čau. Jestli neuletíme.